večer. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové, dobrý večer. Původně jsem vám chtěl popřát hezké Vánoce, ale letos jsou bezvýznamný. Pro vás určitě stejně jako pro mě, protože všichni žijeme naším předsednictvím v Evropské unii, co jsou proti tomu nějaký blbý Vánoce doma. A no, ta Evropa nás provokuje, jo. To s tím Klausem ta hádanice, teď s těma praporama a ono to je skoro na válku. No, kdybyš to udali do Němců, do Poláků, do Francouzů, dobře, ale s Čechama tohle bych nedělal. Asi nevědí, koho dráždějí bosou nohou. Jo, všeho pocuť, ale hrdost, to jako, znáte to. A druhá věc, to předsednictví, oni jsou řeči, jestli to zvládnem, nezvládnem. Prosím nás, tady kde jakej škarohlíd, furt, že ne. A zase, oni všichni dráždějí nás tím, že prej to asi nezvládnem. Já myslím, že je jedno, jestli to zvládnem nebo ne. Důležitý je, jak to nakonec bude zhodnocení. Jaký bude rezime, jestli jsme to zvládli nebo ne. A pokud je o to hodnocení, tak mě zajímá jenom to objektivní hodnocení. A to můžeme udělat zase jenom my. A to proto, že jsme objektivní a taky jsme často tak dobrý, že jenom my víme, v čem jsme nejlepší. Čili je to pro nás jako pro tahouny těžký tahat za sebou tuhletu kouli evropskou a je to náš velký úkol. Myslete na to o Vánocích a soustředte se na to předsednictví. Já myslím, že to dobře dopadne. Já jsem jen tak cvičně dal na internetu do Google, tedy vyhledávače, policie odložila. Uděláme si takovou rekapitulaci, jak to dopadlo, když si dáte tenhle slogan. Policie odložila případ úvěru pro fotbalového bose Chvalovského. Policie odložila kauzu korupce v brněnské ODS. Policie odložila tlustého oznámení. Policie odložila případ nahrávky o korupci. Policie odložila případ podezřelého prodeje bytů. Policie odložila případ brutálního přepadení slepce. Policie odložila případ karlovarské losovačky. Policie odložila kauzu podezřelých zakázek na zabezpečení památek. Policie odložila trestní oznámení komunistů na Kalouska. Policie odložila kauzu stěhování magistrátu. Policie odložila případ Mrázkovy vraždy. Policie odložila kauzu hejtmanových billboardů Makejte Gáďové. Policie odložila případ ex-šéfů Komerční banky. Policie odložila případ podezřelého prodeje obecních bytů ve Vsetíně. Policie odložila trestní oznámení mladých komunistů na Štětinu. Komunisti hodně žalujou. Policie odložila případ exposlance ČSSD Krause. Policie odložila případ pochybné dražby smetku a majetku. Policie odložila případ půlmiliardového tunelu Komerční banky. Zastupitelství zastavilo vyšetřování Krejčířova údajného podvodu s Čeprem. Zastupitelství zastavilo vyšetřování údajného 4miliardového podvodu s byty. Další část kauzy Biolich skončila prohrou policie. Všimněte si, že policie tolik odkládá, že na nic jiného čas nemá. Tak, to by bylo pro dnešek všechno. A nyní dovolte, dámy a pánové, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Dominik Hašek. Dominik Hašek, kdyby to náhodou nikdo nevěděl, jeden z nejlepších, ne-li asi nejlepší, a když je tady, tak určitě nejlepší brankář naší historie, hokejovej brankář, prosím vás, a v současné době taky podnikatel, že jo, nebo nedávno ještě podnikatel, bývávalo, ale brankář, který vlastně chytal od 3 roku 80. Jako od malička, no, nebo až? Ne, tak kdy to bylo v reprezentaci, to bylo asi v 16, ne? Ne, to bylo v Pardubicích v 16, ale v nároďáku to bylo od 18. Ale v Pardubicích od 16, v nároďáku od 18. Ty máš něco s kolenama, což nějak zlepšovalo ty tvoje brankářské vlastnosti vlastně, že jo, jsem čet někde. Myslím, že nějak vykrucuješ kolena. Se domnívám, že narážíš na můj rozklek zřejmě. Rozklek tomu říkáš? No, no. Na, doktoři tomu říkají jak? Doktoři to tenkrát nějak nekomentovali. No, já ale jsem... ty se rozklekneš jako jinak než normální člověk. Tak já jsem... Nesleduju normální lidi, jaký mají rozklek, protože oni to většinou nepotřebují. No, ale já v brance jsem... Chceš můj rozklek? No tak
Zajímalo by mě to. Zhruba jsem v rozkleku teďko. Tohle je můj standardní rozklek. Tak možná bych to byl asi vysvětlit trošičku, nevím jestli tobě nebo divákům, co to vlastně rozklek je. Možná trošku. No takový to, jak padne na kolena a takhle udělá nohama, že? Přesně tak. No a nejlepší je úplně, když to roztáhnu, nebo ten brankář, když to roztáhne až od tyčky k tyčce. No, úplně no tak to není tak dlouhý, ne? Já nikdy nevím, kolik to mělo centimetrů, ale není to tak jednoduché. Já myslím, že většina lidí by to asi neudělala. No, no ne, ale ty právě prej jsi měl nějakou specialitu, že jsi to uměl vytočit víc než většina normálních zdravých lidí, jako. Já nevím, jestli jsem zdravý, nebo jaký jsou zdravý. No ne, jako ty, co mají normální kolena, myslím. Já tomu rozumím trošičku. Že ty máš větší tu, jako je strápěčka třeba. Možná bych to nazval flexibilitou, ale jako třeba dejme tomu. Ne, takhle, já když jsem byl malej, no malej, když jsem byl 13, tak jsem opravdu to uměl do pravýho úhle. Takhle. Takhle, no. No a to bylo neléčitelný, čili ne, oni mi pak ty přeci jenom ty klouby trošičku srostly. Jo, aha. Tak takže už to není do pravýho úhle, no ale furt je takový. Ale furt to bylo víc, než je standard, ne? Já nevím, kde je standard. Ale no asi to jako takový... mám já. No, já bych to chtěl vidět trošku víc, no. Tak hele, takhle, no. Jo, no tak, ne, ale tak to, asi by to nebylo ale to byla dobrý. Tvoje přednost, ne? Tak jednoznačně, no, jako je to dobrý, když ten brankář, což jsem byl, no. Tak když ty nohy vytočí co no, nejvíc nebude, no. A takhle ještě tam postaví ty betony, ještě ty kotníky, nemůže to vykroutit ty nohy, ale umí ty, no, i ty kotníky no. Vykroutit takhle jakoby proti tomu střelci, no, tak zakryje si... víc místa, no. Nenechá nic pod sebou a když ještě nezapomene hokejku nechat mezi nohama, aby tam ten puk neprojel, tak se jim špatně dává gol. Do toho, ty jsi držel hokejku v levý ruce, ne? Já vždycky v pravý ruce. Pravý, jo. A ještě něco říkali, že byla taková tvoje zvláštnost. Co to bylo ještě? Já už se to nepamatuju, že jo, ale... Já jako nevím, co to bylo. Oni vždycky něco říkali. Vždycky teda kromě říkali... samozřejmě postřehu, ale on to není postřeh, ne? To člověk tam hrábne a chytne to, co? Jako já prostě souhlasím, já jsem o tom nikdy nepřemýšlel. Že by si člověk řekl, dneska se budu soustředit a budu chytat rychlejš, nejde. Ne. Seš ne. Tam, letí to, jak tam hrábnu, mám to. Nemám přesně, to tak na stíhačku. Naprosto souhlasím. No tak já jsem na stíhačku nikdy nešel sám teda. Ne. Asi, ne, já jsem šel asi dvakrát v Čechách na stíhačku a to už mě zápas nebavil. My jsme jeli asi 6-0 po dvou třetinách, jsem říkal, trenér, já už tam nejdu, mi to nebaví. A většinou mě nechal na stíhačce. Ale přiznám se, ale pozor, já jsem se nikdy nenechal vystříhat sám. Mohli se prohrávat třeba 5-7-8-0, já jsem nikde vošel z branky sám. To mě musel trenér vytáhnout. No, tak to je jasný. Tak to se odvolává, to málo kdy chtějí sami. A ještě tluče do té branky, že jako je hnusně postavená dneska. No ne, ale, že jo, postřeh se nedá natrénovat, to je vrozený, ne? Dobrá otázka. Já jsem ho nikdy netrénoval. Jako já jsem se o tohle nikdy nestaral. Já jsem šel do branky chytat a chtěl jsem chytat co nejvíc jako takové věci. Ne, ale já, myslím, já jsem se o tohle věci nestaral. Já jsem prostě šel do branky, chytal jsem, aby jsem to chytil nebo nechytil. Já si takhle představuju. Že ty jsi postavil do branky, všecko si pochytal, že ten je výborný a tak to bylo 20 let. A jak je to tam s tím uznáváním těch gólů? Ono je někdy to tam ohromně vachrlatý. Jestli to bylo za čárou, ne, pod tím brankářem, že jo, on každý brankář jsem si všiml, když na to padne, tak hned jede z brány, jako aby přesně tak, s tím byl, že jo, to já bych jel až do půlky bych jel. No, tady je to. No ne, ale tak jak to je, když to je pod ním a teď on povyjede, tak... Tak kdo to určí? Tak dneska už tam je kamera. Už tam je kamera, no. A tam je ale stejně to na ní není vidět, když on na tom leží, že jo? Když to není vidět, tak to je dobrý pro brankáře, protože rozhodčí to neviděl, nemůže říct, že to jo. Přiznám se, že několikrát v životě, že to jsem měl takový štěstí. To byl banán tohle, ale vytáhnu. To je věc rozhodčího, prostě se to podařilo maličko posunout. Ale zase pozor, zase naopak, třeba před dvěma rokama v semifinále Stanley Cupu jsme hráli s Anaheimem a ten puk byl před brankou čárou a ten hráč do mě šťouchnul i se mnou to dotlačil do branky. No. Já vím, že ten gol neměl platit, ale ono písmo prostě viděl na čáru, neviděl, že tam tlačil mě a tak dále. No a díky tomu gólu no jsme to se ale... nedostali do finále. To ale na rvačku, ne? Já nejsem u toho, abych se nám právo toho spoluhráče vždycky říkal. No, to jsou spoluhráče. No ne, ale tyhle ty posunovačky a s těma rozhodčíma, tak to je taky ohromnej nervovej atak přece.
Že jo? A když třeba to byl takhle gól a Pizzo vytah, pak jste si to řekli v šatně? Tak kluci, bylo to metr vzadu, já to naštěstí vytah. Tak jasný, tak mezi kamarádama se to řekne, to je normální. Samozřejmě, že do novin se to nemůže pustit, že se mi to podařilo o ty 2 cm vytáhnout. Ne, to je jasný. Ale takhle, aby si nemyslel, že to je pravidlem, tohle se podaří jednou třeba za rok, jednou za 3 roky, jako to není pravidlem. A pak by mě ještě zajímalo ta maska, když člověk má dostane do toho pukem. Ty jsi nějakou mřížku, že jo? Tak ta maska se vyvíjela. Já jsem ještě začínal, že mám úplně moje první fotky, když mě bylo, že jo, 5 nebo 6, když jsem byl poprvé na stadionu, tak ještě nebyla žádná maska, měl jsem takhle helmu, jako. A to byla výhoda, že kluci ještě neuměli se ty puky zvedat. Pak jsem začínal, měl jsem ještě tu klasickou starou helmu a mi tak mrzí, že jsem si nikdy neschoval. Nemám ani jednu fotku, jak jsem chytal ještě s takovou tu helmu, jakou chytal Jirka Holeček. Aha, takovou tu. No, klasickou. No a pak už jsem měl ty drátky. No a do těch drátů, když dostaneš pecku, jak to zaduní to tam, zahřmí to tam jako? Nebo? Ty dráty dneska jsou dobrý, já jsem na to dostal, nechci říkat tisíce rán, ale stovky určitě. A... mě zajímá ten dojem, jaký je, že stojíš jenom bau, říkáš, tady někdo střílel zřejmě. Já něco řekl, když jsem toho, já, když jsem byl jako ten takový blázen do toho největší, tak jsem klukům konečně kolikrát řekl, tady se postavte a střílejte mi na hlavu, já budu chytat na hlavou. Takže jako já jsem byl jako trénink, vlastně kluku já jsem usílil mě do hlavy co největší rád, já jsem jí to chytal. Dobře, a nechal jsi se zjistit, jestli to má nějaký následky? Co? Nemá, jako já mám asi hlavu tvrdou, já jsem nikdy měl naštěstí žádný otřes mozku a ty helmy jsou kvalitní a dneska ještě jsou ještě zase kvalitnější, dneska to fakt nebolí. Ne, tak to já o tom nepochybuji, že to, ale že to musí je dunět, ne? Nebo se tam ozve rána a otřese se to trošku, ne? Nebo opravdu, když jsem dostal tu takhle, byl jsem asi dvakrát roztržený, nějaký obočí nebo tak tady takový místo, no. Že to, ale... není to tak hrozný. Jako není to, opravdu to je kvalitní a jako asi mám tvrdou hlavu, jako já jsem se toho nikdy nebál, mi to nikdy opravdu nějak moc nebylo. Tady máme takovou ukázku, na tu se schválně podíváme, jestli poznáš, co to je, ze kdy to je schválně. Podívejte se, i Dominik už vycítil, že tohle je skutečně rozboření té zakleté brány olympijského zlata. Jirka Šlégr ještě upozorňován ze střídačky. 10 vteřin. Výborně, Lang a Ručinský. Otevíráme zlatou bránu olympijského turnaje. Jsme olympijští vítězové. Přepište dějiny. Česká republika vyhrála zimní olympijské hry v ledním hokeji. Národní hrdina Bonko. Dominik Hašek. A no, ten dostal tím ránu, že jo, ten chudák. Vítězný únor mělo být navždy přisouzen. Ale tak tomuto to je velký zážitek určitě, že jo. Vítězství. Tak asi největší. Asi největší. Je, to se nedá popsat, posoudit. Já bych jenom chtěl říct, že ta hokejka, to byl můj spoluhráč Hříča Šmehlík, s kterým konkrétně jsme hráli léta, 9 let společně jsme hráli v Buffalu. A mimochodem, jeden z nejlepších obránců, který jsem v životě hrál, on nikdy nebyl tak hodnocený, ale on byl hrozně chytrý, velký, on se nikdy neprál, nebyl na první pohled vidět, ale nesmírně platný pro mužstvo. Já jsem takhle tenkrát vyhodil radostí tu hokejku a za ní letěla rukavice a ta hokejka letěla nahoru a za ní ta rukavice letěla. Tak ona bouchla ty hokejky a ta získala úplně jiný směr a Ríšu přesně tady pod oko. Trochu mu tekla krev. A tak u vás je to jako legrace u hokejista. A on pak o to oko přišel. Tady přišel o kousek kůže, pak mu to zalepili a bylo to dobrý. Ty jsi tady podnikal vlastně jako Dominátor, nebo tak se jmenuje ta značka, že jo? Yes. Ta firma. A to nějak nedopadlo, jak to? Bohužel jsem se tomu chtěl. No, stalo se asi to, že jsem byl nucen, nebo bylo potřeba, abych... A to měly být jako značkové věci, ne? S to bylo oblečení značka, že jo, pro sport, pro volný čas, podporovat takový ten aktivní život. Byla moje představa, no, ale bohužel se mi to nedařilo, já jsem u toho nebyl, ale to není... Jo, ty jsi byl v Americe a tady začal ten biznis. Přesně tak, no, ještě s partnerama a tak dále. Pak... Takže oni dávali jenom telefonické zprávy, ne? Ale jak já bych... Že to jde, zatím to jde. Koupil jsem si nový auto, ale jde to. Přeskočme ty let a nikdy no to nikdy má, to nejde. No tak proč to nešlo, nebo jako... Já to řeknu přesně, no prostě když se to člověk spočítá a musí mít... Je to 24 tady, nebo je to tady s nějaký ekonomický zpravodajství? Teď jsme skočili do ekonomiky. Diskontní sazbu, mám tady říkám o světový trh, ropy lidi, tady. Lidi, neboj se, jestli tomu rozumíš ty, tak já taky. Ne.
A tak uvažuješ o něčem jiným, nebo že bys si zkusil podnikat v jiném oboru třeba? Ne, teďka si dávám pauzu, teďka jsou Vánoce, mám určitý plány, samozřejmě v nejbližší době bych se rád věnoval síni slávy, to je taková věc, který bych se moc rád věnoval. Síni slávy, jakože si uděláš svoji síň slávy? Ne, to je síň slávy český hokej, tak jo, rád bych tomu byl zapojený, rád bych tomu dal to, co si představuju a vlastně mi historie... A co si představujete pod, jako myslím vůbec v českým hokeji o té síni slávy, jakože to bude nějaká taková, takový muzeum českého hokeje? Tak to je taková moje představa, no, jako já jsem jezdil, díval, mě historie baví, díval jsem se na síni slávy, ať to je hokejový, baseballový, fotbalový. Historie mě vždycky bavila, mimochodem jsem ji taky studoval, když jsi já vystudoval dokonce, takže... Ty jsi vystudoval historii? Jako učitel, ale učil jsem jenom 2 měsíce všeho všudy. Ale jsou to a věci... A pak už do brány. Já jsem to vlastně hrál hokej a mezi tím jsem učil taky. Mezi tím učil? To bylo obojí. No, 14 dní, ne, 14 dní, 2 měsíce, ale jich byl přesně, no. Jo. A ještě v létě po sezóně, takže to bylo dobrý, já jsem učil, takže trenér mě říkal, nemusíš chodit v létě na tréninky, bych chodit do školy. Můžeš chodit do školy. No, tak no, pak mě zaujalo, ty jsi asi 3x končil v té kanadské lize, že jo? Vždycky jsi skončil a pak si řekl, že se ale se vrátíš. No, upřesněme to trošičku. Tak kolikrát? Já jsem řekl jednou, že končím a po roce jsem se rozhodl vrátit, no. Pak jsem se vrátil. No. Ne, takhle, jednou jsem řekl, že chci skončit, ale zranil jsem se a říkal jsem, jako zraněný končit nebudu, jako to no, ne. To tak ne, jsem říkal, ne, sorry, ještě to zkusím, no a pokračoval jsem dál, no. Podařilo se mi hrát Stanley Cup v roce 2002, což bylo krásný. Ano. Díky tomu, že jsi se vrátil pro Stanley Cup, čo? No, je to tak, dá se říct, ale nikdy jsem toho nelitoval. V roce 2002 jsem se rozhodl skončit a myslel jsem si na dobro, no, ale za rok jsem si říkal sakratně, kolik mě mankrát byla asi 38 nebo kolik, no, 37, no, to už je jedno, nebo druhý už teďko, no. Tak to první nepočítej, to je jako, no dobrý. Proč, já to počítám. To první jsem neskončil, jako, a tohle to jsem, dobrý, no, tak no. Počítej si to podle svýho. No. Tak jsem se vrátil, no. Po roce si se cítil. Po roce jsem se vrátil, no, ale špatný, no. Bolí mě třísla, já jsem se moc nepřipravoval tu sezonu, takže jsem to nedohrál, no a pak jsem rok nehrál hokej, ne, že bych nechtěl hrát hokej, ale ona byla, ty majitelé nás zavřeli a řekli, hrát se nebude, dokud nepodepíšete jinou smlouvu za menší peníze. Období, takže rok jsem musel vynechat, to nebylo, že bych skončil úmyslně, jsem čekal. No a pak jsem šel hrát do Otavy, jel jsem na olympiádu, tam jsem bohužel se zranil, tak si všichni myslí zase, že končím. Ale já jsem řekl, že zraněný nekončím, to v žádném případě, vrátil jsem se do Detroitu. A to už jsem říkal agentovi, ne, nikam nejdu, jako když nechce Otava. Řekni jim, že nechci, že už nikam nejdu hrát, že končím. Ale neřekl jsem to oficiálně. A v tom zavolal Detroit, já jsem říkal, no Hrgo, Chelios, Nick Lidström, to jsou ty kluci, s kterými jsem hrál ten Stanley Cup. To bych byl blázen, že? To nemůžu končit, jako to ne. To ještě ne. Jsem neřekl nic oficiálně, protože mě nenapadlo v životě, že mě zavolá Detroit Red Wings. Jako. Ano. A já jsem jel zrovna s kamarádem po Jižní Moravě, na kolech šlapeme a no prostě jsme jeli někde do kopce a on mě volal a říkal, hele, bude ti volat Ken Holland. Tak mě volal, já jsem teda šlapal. Já jsem málem spadnul z kola, no a klub pokračoval, já jsem si trval třešně a dohadoval jsem se, aby si je to vážně, opravdu mě chce do Detroitu. No pak mi poslali kontrakt, šel jsem tam hrát a poslední 2 roky jsem hrál dobře a vyhráli jsme Stanley Cup, bylo to krásný, takhle skončit se hrál. No ne, to boli by to nebylo krásný, a tak asi 4x jsem skončil. No asi 4x nakonec, ale to je jedno. Já jsem to teď nepočítal, já to nechal na tobě, ale to je jedno. A ty třísla, to bylo pořád něco s tříslema, že? Třísla to jsou té svinstvo pro brankáře. Já musím zaklepat, já poslední 2 roky taky nic. Ale jinak ty jsi vždycky měl třísla, vždycky říkali, Hašek má zase třísla, natáhl si tříslo, no, nebo stáhlo no, tak, se mu tříslo. No, teď kvůli tomu jsem začal poprvé vlastně, já jsem v létě to moc nenatrénoval, takže vlastně poprvé před těma 4 rokama, asi někdy v těch 39 jsem si poprvé začal v létě trénovat tak nějak opravdu. No. Vzal jsem si svýho trenéra, jsem si najmul s Pepíkem Brukem, teďka ale vlastně jako... trénuje Spartu. Takže já jsem opravdu se v létě začal připravovat asi poprvé v životě až 39. Je takový zajímavý, takže já jsem v létě chodil do školy, pak jsem byl na vojně, pak jsem tak nějak přecítil malý, takže s dětma jsem si vždycky udělal rozcvičku, ale opravdu jsem netrénoval nějak moc v létě, jo, tak nějak... No, jak bych, jako fyzickou přípravu. Fyzickou, no ale v 39 jsem se rozhodl, hele, asi opravdu bylo dobrý začít trénovat pořádně, najmul jsem si trenéra a ty poslední 2 roky nebo 3 jsem ty problémy měl minimálně. Dominik Hašek. Já snímovánu
každé přání v ten den splnilo se nám. Já sním o Vánocích bílých, vánočním stromku zářícím, světla svíček melí a sníh. Tak byl krásný den o svíček melý a sníh. Tak byl krásný den o Vánocích, krásný den o Dámy a pánové, naším dalším hostem je Zuzana Onufráková. Zuzana Onufráková, herečka s pozoruhodnou minulostí, protože mě zaujalo, vy jste se přihlásila na divadelní akademii asi na 5 míst na jednou. V Bratislavě, v Praze. A to stačí. To stačí. A to je zajímavé. A vy jste původně z Prešova, nebo odkud? Ano, z Prešova. Z Prešova? Ano, a přitom jste se uplatnila tady a dobře. Myslím, že takový první, kde si vás mohli lidi všimnout, byl jeden seriál na konkurenční televizi, jo? Ano. No a teďko už jste se jaksi stala takovou etablovanou českou herečkou z Prešova. Ano, z Kadzi matky Ježíšova, jak se hovorí. Co jste vravila? Že u nás se hovorí na východě. Z Prešova, z Kadzi matka Ježíšova. Z Kadzi matka Ježíšova? Hej, jakože odkud? Odkud? Ale tak vy jste východňárka, že jo? Mm-hmm. To je na Slovensku pojem, který já tak úplně nerozumím. Protože ty v Bratislavě vždycky říkají, to je východňár a říkají to tak jako to. A ty na východě zase říkají, to je z Bratislavy. Ne, to... ne. My ne hovoríme. Jo, vy jste hodní, oni jsou hrozní. My jsme hodní. No a co to znamená to východňár? Co to jako znamená v tom překladu teda? Asi koňáre, ještě se nám nadává, že jsme koňáre. Koňáre? Koňáre. No to je co? Tak nevím, či sa pašovali koně z Polska k nám. Vy jste pašovali koně? Ne, já ne. Ale... Jako je to tradice taková? Asi to bola, ono se to už traduje dlhšie. Nikdy jsem na to nepřišla, ale možno protože jsme taky temperamentnější. Vy jste temperamentnější? Uprímnější, možno. Prostě lepší lidi, jak vidím, než ty Bratislavy. Vy jste prostě lepší, ty z Bratislavy jsou tím podrážděny. A je to takový zaměření na tu Bratislavu nebo na zbytek Slovenska vůbec? Ne, hlavně Bratislava jsem měl takový pocit, že dráždí východňáry, ne? Já nevím, mě nikdy nedráždila Bratislava. Tak byste ale brzo zase odjela na druhou stranu, V 13 rokoch jsem odešla do Bratislavy. No a z Bratislavy sem? Z Bratislavy do Prahy a z Prahy do Ústí nad Labem. A partner je s váma v Ústí teda? Už mám novýho partnera. Jo, takhle. Čili... Už. Jako je vyměněný. A tenhle ten novej je Ústečák teda. Ano, pracovně Ústečák. No tak nemá to cenu se někde takhle, je lepší, když je z místa, No čili v Ústí asi budete teď delší dobu, ne? No teď jsem začala čtvrtou sezónu, takže čtvrtým rokem jsem tam. Tam, no a s ním se znáte jak dlouho asi? Od května. No tak to bude ještě nějakou dobu, ne? To ještě potrvá. No a... Ale tak vidím, že to klape zatím, že? Jo. Tak je to čerstvý, je to čerstvý a z těch všech je asi nejlepší, ne? To je můj druhý partner v životě. No ale tak je nejlepší zatím. Určitě. Že jo? On ten první zase nebyl tak dobrý, jak ne, vypadal. Ne. Já mám štěstí, bych řekla, na lidi. Na lidi nebo na partnery? Aj. Jo? Mhm.
A v čem se to projevuje? Tak, že vás obohatí nějak ten člověk, tak že vás nasměruje, že vás i nasměruje. I že vás i nasměruje, poučí. Tak v tom já jsem ošizenej, no. A pardon, nasměruje vás jak? Jako myslíte, v jakém smyslu, že vás nasměruje? Takže vás inspiruje nejen v práci, ale i v životě, že třeba mám štěstí, že ty moji partneři jsou trošku chytřejší, než jsem já třeba, sečtělejší třeba. No, ale kam vás to jako směruje? Jako, že řekne, jdi do knihovny? To mi nemusí říkat, já se pak tam vyberu sama, protože vidím, že mám... No ne, ale vy jste říkala, že máte tu výhodu, že vás nasměruje taky, tak kam vás, nebo jak vypadá? A nebo třeba v chování, jo? Že třeba se chováte někdy, jak to, ne, jak to slušně říct, jak to slušně říct, tak také to... dilinko občas. Dilinko? U nás taky říká na Slovensku často, že jste jak dilino. Jo. Nebo... Říkáte si jako tam mezi sebou takhle? No, že nebuď dilinko. A... Jo, ale to neříkáte mě, to si tam ne, tak mezi sebou. Ne, takhle, že si to tak neříkáte. Já se naověřuju, že jako citujete něco. Já myslím, jestli mě to neříkáte. Ne. Ale, no ne, vy jste říkala, že vás nasměruje, čili jako jak vás nasměruje, nebo... Že vám něco říká takhle večer? Tak skrytě nasměruje, jo? Skrytě. Že si třeba všímáte toho, jak se třeba ten partner jako chová, že já jsem hrozně temperamentní, ohnivá a impulzivní. Vy jste ohnivá? Prosím vás. Nejen znamením, ale i povahou. Jo. Takže... A ten projev té ohnivosti jako... No, že jsem impulzivní. Dobře, a co znamená, že jste taková hádavější jako? Ne, no, tak šlápnu kolikrát do hovna, to je... Do hovna! Taky... To by já se jenom vyplát kusu. Jo. Já bych možná taky poprosila. Vám, no. Když takhle mluvíte, tak já mám vody dostat. No a tak v tom Ústí vám to teď vyhovuje? Já jsem šťastná. Pardon. Jo. Jsem šťastná. Jo. V Ústí nad Labem. A jezdíte někdy domů? Na Slovensko bohužel málo kdy, ale samozřejmě, že se dostanu. Jo. Mm-hmm. A prosím vás, tam se prý taky úplně jinak mluví, že jo? Na východě? No. Mm-hmm. Tam je šarijské nárečie, teda prevažně na tom východě. Já jsem já mám takovou změšanou krv, já jsem rusnačka ze čtvrtiny, šarišanka, východňárka. Já jsem si dokonce připravila i taky malý ťaháč na vás. Že, abyste, mě chcete ukázat, jak umíte mluvit tou řečí, kterou neumíte? Teda. Neumím už moc. Jako... Já to umím přečíst taky. Tak zkuste, schválně. Meko, poradím. Ještě mě budete buzerovat. Meko. Mekučko, zkuste. Já umím taky, perše tak nebulo, neboli budare, skôr tak nebolo. Ludze dluhé, velký hnoje lichota. Vy tak jako pokyvujete hlavou, že to není... Není to. Ale vy to máte umět, jako vy to přečtete přesně, jo? Uh-huh. Můžu? Já budem pomaličky, aby měli diváci něco. No tak diváci, dlouho to nebudeme něco... dělat, dlouho. Ne, to bude rychlovka. Tak jo, takže. Perše tak nebulo, nebuli budare. Ľudze dlhé veky hnojeli chotare. Keď ich vecej žilo na jedným priestore, sebe postavili budarek na dvore. Myšlenky vešele preleca mu hlavu, kto by našol budar, volám mu na slavu. No to je luxusní, ale... Můžete mě jenom v rychlosti říct, o čem to je, my to dáme v titulcích podcast. Tak jednoducho, budar je záchudek. To jsem si říkal, jo, ale bál jsem se, jestli se nepletu. Ne, ale o čem to je? Já jsem budar, že záchod mě napadlo. Mě napadlo buď, že to budar, takže herec, na Turkoch to není barz příjemné. Počkejte, já myslím, abyste mi přeložila obsah toho čtení. Jako. Tak v stručnosti jde o vývoj záchodu. To ne, já myslím takhle, abyste to vzala po věta. Perše tak nebylo. Dřív tak nebylo. No, tohle jsem chtěla. Nebyly hajzlíky, záchody. Lidi dlouhé věky hnojili chotáre. No. No, to je něco asi jako u vás návěs. Něco možná takového. Jako, že hnojili, no tak hnojili, kde to šlo. Jako, tak že hnojili návěsy? Tak nebo lesíky, zahrádky. Kde to přišlo, tam pohnojili. No, vy jste říkala návěs.
já nevím, jestli úplně přesně vím. Náves. Jako... Náves, aha, pardon, pardon. Náves. Jo, náves je. Náves má nákladák. A náves je ve městě. To se mi stává často. Někce. Takže když jich žilo více na jedným prostoru, tak sebe si postavili záchůdek na dvoře. Ve městě sloužil pro více rodin jenom jeden, čili nedalo se sedět na záchodě celé hodiny. Jo, čekat, chápu. Čekat frontu v kasárnách, No tohle jste mi zrovna nemusela vysvětlit. Jo, čupěli vojáci na Turkoch, to víme. Koukali na Turky, jo. Na ty záchody, na ty díry, na turecký záchod, že jo. Později zavedli vodu do rourek. Do rour. S váma. Jo, tady. Děkuji. No a moderní doba na další chvilku přinesla, že záchod je v každém kvartíru. Věc to vydumaná, promýšlená, vydumaná. Máte vydumaná, ne? Slovo v češtině. No nemáme, ale vezmeme ho. No vezmeme, děkuju. Fajná, vychýrená, jakože má ohlas. Fajná. Vychýrená, jakože má chýr o sobě, nese chýr jako nějaký pozitivní. No, jakože to je bezvadný, že jsou hajzli. Že to je bezvadný, že to jsou hajzli. Takže uzná každý, či to muž nebo žena, protože si sedne, sedí, přemýšlí, papír v ruce mačka, od zvenku prší déšť, vyje vítr, tady ty vám ty lesy nic nebudou říkat. No a poenta... Co mě lesy? Tak bykoš... Teď jste mě v nejlepším z toho vyhodilo. Já byl vynervovaný, sedím, mačkám papír, venku prší a... Venku prší, nebo jestli někde sněží, nebo tak stane se, co se stane. Pustí vodu a cítí se svěží. Myšlenky veselé prolítnou mu hlavou. No a teď je poenta. Kdo vynašel záchod, volám mu na slávu. No to je nádherné. Zuzana Hanukrátová. Dámy a pánové, naším dalším hostem je Zora Nikodémová.
Kde jste se to naučila? A my jsme to vymysleli s partnerem... No, vidíte. Posaďte se, prosím. Tak a tohle bych vám dal do ručky. Tak někde po cestě z Ruska do Dánska. A vy jste to vymysleli? On to prý někde viděl, ale my jsme museli na to přijít, jak se tam ten někdo, koho on viděl, dostal. A taky kde se na ten balón, ne? Prosím? Taky kde se na ten balón, ne? To taky, no, ale to už, to je takový komerční, to jsme našli lehce. Jo, to jsme našli lehce. Líp, než se naučit do toho líst, no. Aha, no ale u vás je zajímavý, vy děláte tohle číslo, na druhou stranu, vy jste studovala ekonomii nebo co, a taky, no. Že jo? Taky, no, taky. No, a s tím jste švihla, věnete se jenom tomuhle, nebo jste se k tomu vrátila? Já jsem se k tomu trochu asi vrátila, trochu, no. Že jo? No, trochu, jo. A pak je další věc, vy jste žila v Dánsku, nebo tam žijete? No, já tam jako mám dům a teďka rodinku. V Dánsku? V Dánsku, no, tak. Čili s tímhle vystupujete? Taky, no. No ne, taky, tak občas vystupujete? Ne, vystupuji i s tím, i s něčím jiným. Aha, a vystupujete s tím. A snažím se někde se jako usadit. No a jak jste se dostala do Dánska? Do Dánska jsem se dostala hned po revoluci, skoro. No. Mě přijel nějaký Dán tady do Česka, businessman, chtěl tady dělat business, tak jsem mu jako trochu pomáhal překládat a potom jsem mu říkala, že jako všechny ty peníze, které si vydělám, ty bych chtěla použít na semestr nebo dva někde v Anglii. Aha. On začal smát, jestli vím, kolik to stojí. Jo. A říkal, že právě vystudoval v Dánsku, že tam mají taky dobré školy, mají americké knížky přímo o té ekonomii, abych to zkusila tam. No a už jsem tam nějak tak to dostudovala. No a jak dlouho jste teda v Dánsku? No já jsem vydělala v 91. V 91. No. A vy celou dobu teda žijete v Dánsku vlastně? No právě, že v 91. Vy pokud necestujete někde teda? No to já jsem hlavně cestovala. Tak. Jo? Já jsem 4 roky jsem to studovala. No. Pak jsem byla 3 roky v té Moskvě, v té cirkusové škole. V cirkusové škole? No. To jste si dala jako relaxaci od té ekonomie. No pravda. To jsem, no. Tak by se to dalo, no, určitě. Prostě jste si řekla, že vás tohle baví víc, tak jste si šla chvíli s cirkusem. Zrovna v ten moment jsem si řekla, teď bych chtěla jet jako to zkusit trénovat. Tak se podíváme tady na fotky. To máme tady pár fotografií. No a čili v Rusku jste se dala na cirkus? No, trénovala. Trénovala. No tohle jako já ráno při dostupce. A no a po Rusku? Po Rusku jsme začali dostávat první jako joby, práce. Nabídky, jo. V cirkusech. No. A tohle je teda s partnerem? To je jeden, no, jeden z mých partnerů. To taková zlatá dvojice. No. Golden Statues, to sochy. No, čili to jste dělali takový lety. No, ale mě zajímá to, že jste říkala, že jste se k tomu trochu vrátila, k té ekonomii. No právě, já jsem, že jo, já jsem před rokem a půl jsem porodila syna. Aha. A já jsem si říkala, že mu nemůžu nabídnout takový život, kdyby ho náhodou nechtěl jako cestovat. Ano. Máma vystupuje jako blázen tady, no, padá ze stolu. Ale mámu to baví, že jo? Jo, mámu to baví. A... Tak jsem si říkala, že se chvíli usadíme, no. A možná, že to vyjde, možná to nevíde. A kde jste se usadili teďko? V tom Dánsku, no. V Dánsku. Já jsem první partnery právě po tom Rusku měla Dány a tak my jsme jako vždycky měli letenky Dánsko, Japonsko a vrátit jsme se museli zpátky, tak já jsem si tam koupila takový domeček a tak jako jsem se tam už vracela. No a když jste tady třeba, tak tady jenom vystupujete nebo se stavíte na... Ne, tady u rodičů se stavím. U rodičů? Jo. No a zdá se vám, že už jsme trošku veselější? Jo, určitě jo. No, já jsem právě vystupovala s tímhle číslem asi před 14 dněma poprvé v Česku. Jo. Já jsem se hrozně bála, že to český lidi nevemou, jako, že bych radši vystoupila s tím číslem, co jsem naučila v Rusku, tam stát na jedné ruce, že by se to tady víc líbilo. No a ono se to zalíbilo, tak asi... Já myslím, že už začínáme být zralí i na balón. Zora Nikodémová! Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi v novém roce. Na shledanou a uvolněte se, prosím. Tento pořad